Myslíte si, že je doktor Patrik Mára namachrovaný? Jeden z fanoušků ordinace ano a napsal nám to do komentářů. Co na to říká jeho představitel Patrik Děrgel? Fakt jo, tak to se tam objevilo, tak to asi to tak někomu přijde, ale mně osobně teda nepřijde. Nevím, myslím si, že to má komplikovaný a že má takový těžký období a je pravda, že když je člověk pod tlakem, tak se dokáže asi chovat jako blbec občas, ale nepřijde mi, že by byl povahou namachrovaný. Z toho už se dostal. Když jste zmínil to těžké období, co si myslíte, že teď Patrik prožívá, když má vlastně ženu daleko, chce s ní být, ale nemůže? Myslíte si, že to Bibi vyčítá, nebo že se Bibi chová správně? Já si myslím, že se to samozřejmě snaží nevyčítat a snaží se to jakoby zvládnout, ale tak to víte, no tak asi na každého dolehne taková ta samota, když zavře dveře bytu a prostě jsou tam skleničky od snídaně a nic jiného. Je to takový to, jako dá se to zvládnout, ale dlouhodobě už je to asi těžký. No. Tak myslím, že tohle to asi zná každý. Patrik se teď hodně škádlí s Johankou. Co si myslíte, že si o Johance Patrik myslí? Jak na něj působí? No, tak já myslím, že to svojí energii jako ho dost vykolejuje a že mu to není příjemný, zvlášť v takovémhle období právě, kdy on je takový jako stažený, kdy přecitlivěl na některé věci, protože prostě mu vevnitř není úplně dobře, tak tady tahle ta energie, tady ta, ten ataky jako Johančin, vůbec to její bytí, že jo, který je takhle jako výrazný, tak mu jako moc příjemný není. Ale myslím si, že když se nějak jako uklidní, nebo když se na to podívá z trochu z nadhledu, tak mu to může být i sympatický a příjemný. Naopak, že jakoby vlastně s ní přijde na jiné myšlenky, no, takže to může být jakoby dobrý. A když vzpomínáme na tu vaši první scénu z toho lesa, kdy vlastně Johanka Patrika postříkala pepřovým sprejem, jak se tohle natáčí, co se týká třeba těch masek? Měl jste i, předpokládám samozřejmě, že pepřový sprej jste v očích neměl, ale nějaký umělý slzy nebo? Neměl jsem, byl to speciálně upravený jako pepřový sprej pro tyhle ty jako potřeby, takže mělo to strašně zvláštní příchuť, co si pamatuju, a bylo to takový, že na první dobrou se člověk vyleká, jestli tam opravdu jako není aspoň troška toho pepřáku, protože to nebyla jako jenom voda. A to jako bylo divný, když jsem to poprvé dostal do obličeje, no ale pak už si člověk zvykne a zjistí, že to opravdu nic nedělá, tak je to jako v pohodě a může to, stačí to jenom zahrát. No.